Nikdy bych nic nedokázal bez podpory mojí skvělé ženy Olgy. Tak jako chlap je někdy pudovej. Je pudovej chlap někdy. No se ti musí psát samo, ne? Ta slohová práce o dědovi. Mám už 12 stránek o tobě, bych dokázala napsat tak 3-4, aby tam nebyla vata. Danou, rád bych to skončil. Na mocnici to bylo pro nás krásné období. Od kdy je 38 let období? Omluv se mi, dej mi 4 dny v týdnu a neřeknu nic z toho Olze. A ta stolice je žlutá nebo spíš do zelená? Já mám taky svoji důstojnost. Taky neztratíte. Jak se může stolice ztratit? Přece vždycky najdeš. Možná vám stoupla hladina cukru v těle díky ty kefírce. I kreten si zaslouží trochu štěstí na kefírky. Nechceš tady, Olze, něco říct? Co mi má říct, Deno? Dědo! Jemu něco je! No tak co s ním je? Já chci vědět, co s ním je. Dám ale prosím tě, Deně, nebrečíš. Příčiny musíme ještě dovyšetřit. Příčina sedí tady. Měla jsi tam normálně rozbít držku. Olgo, trefí! Jo, byla by dobrý, kdybys přijela. Musím se starat o muzikanty, jsou jako děti. Jasně, zase to musím zvládnout já. Jste moje hrdinka. Jste chyba v systému pana dokonalýho. Co budeme dělat, babi? Půjdeme ven. Ty se tím jako bavíš, jo? Ty od Hanovi je 70, oni se jak vyvádí. Ty jsi hulil. Pořád tam hrál Bach! Beethovenův koncert, tati. Tak Beethoven, vole. Mě v tom Japonsku tak chyběla ta česká kuchyně.